Nikam nejdeme, holčičky, pojďte zpátky. Proč tam jdeš se bojit, mláďat? A kde asi se můžeš dát? Ne, kdo to tam se dobejvá? Anetko? Já si ty kozo jedna. A Lukáš taky tam nechci to. Ne. Já si ty kozo. Nech je dvej ty mláďáka, chudáčka. Kouka! Papa! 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 No papa! Česky! Česky! Česky!